Так собі представте, подивіться, ще пожар гибе. Так є вечір. Його колік є годин? Ве 20:25 вечір. Я отевзяла окно трошку вивітрати, а ще дивіться, ще пожар гибе за речкем. Влітнув к нам сршень. Є то красне видіти, як гибе за речкем ще. Chtěl by píchnout někoho. A tak já úplně měla husí kůži, když jsem to viděla. Takhle večer je to, že to lítá. No, tak teď se zkusím jako trošku s tím, jestli náhodou nebude hýbat. Dívejte, jak hýbe za rečkem. Vidíte to? Úplně má venku to bodlák, jak bode. Jaj, to je hnusný. Já musela zabít, nebo kdyby mě štíplo, tak mě odvezou do nemocnice. To já mám úplně husí kůže ještě teď. Dívejte, jak krásně hejbe. To je teda kus. No, tak to jsem ještě neviděla dlouho už. Tak. Margita, takhle to je. Měli jsme návštěvu dnes večer. Naschle.